odpoledne, vážení návštěvníci, my vás vítáme na našem komentovaném krmení se Smlouvy. Dneska se pojmeme poněkud netradičně sportovně, doufáme, že se vám to bude líbit. Dneska pro vás budu cvičit na stonice šanty, tak stonice gula. Naše cvičenkyně se pěkně rozcvičí a já vám pěkně řeknu, co si pro vás dneska obědáme připravili. Tak jako první vám ukáží, že schodky nejsou rozhodně žádný pomalý zborové, těžkopádní jedinci. Ukáží vám, jak dokáží naše dvě zvěřenkyně rychle běhat. Účastní se tady jednoho kolečka se kolem bazénu a uvidíme, která z nich bude rychlejší. Z těch tréninků, které děláme, tak většinou na vítězí paradoxně naše starší kolečce, Gulaté, ta, která cvičí kolegyní. Ovšem dneska ve výborné kondici jezdí šanty, tak uvidíme, jak se jí bude dařit. Tak, já vám zatím představím naše obě dvě stolice, jmenují se Šanty a Gulat. Dneska se bude, jak jsem říkal, to točit hlavně kolem sportovních dovedností, takže já se budu snažit vám takové nadsázky, nevedejte dneska nic vědeckého, budu dneska pouzat vaše obavy. Takže naše mladší stolice Šanty, to je ta, která k tomu stojí nejblíže, tak to je 35 a přijela k nám z Indie. O 11. přijde, čili v roce 1966, k nám dorazila starší stolice Gulat, které letos 52. Uvidíme, jak obě dvě zápasnice uberou s oběmi, nebo se všemi těmi disciplínami, které má ještě připravené. Ten běh jsme dneska kupovali skutečně jenom jedno kolečko, jinak hodně rádi chodí. Jak vidíte, Gulatu se na to skutečně těší. Pokud bychom se skutečně zajímali o to, jak dokáží svodně rychle běžet, tak vězte, že to je 40 až 50 km v hodině a pokud byste je potkali někde v přírodě, myslím si, že byste měli velmi malou šanci, že byste jim utekli. Tak, dneska potlače teplo, tak uvidíme, jak se jim bude chtít. Doufám, že nebudou švindlovat, protože jedna druhou se snaží vždycky předhodit. Tak, já vás poprosím, abyste se připravili. Můžeme. Tak, to vypadá opět na Gulat. Uvidíme, jak se jí bude dařit na rovinkách. Ještě zde máme jednoho jedince, jmenuje se Mekon. Ten do toho velkého výběru chodí především v hraních a dopoledních hodinách. A tak má možnost se i zde vykoupat. Našimi chodnicemi budeme také trénovat do spodní části zoologické zahrady, poněvadž mají možnost chodit tam tenkrát ven a když se podívají až za gorily a podobně. No tak to vypadá opět zase na Gulat. Šanty. To zase dneska pěkně to flákáš. Tak, já vám děkuju obou.